Já vám děkuju za to, že jste si pustili tohle video a jak vidíte, nacházíme se v Olomouci hlavním nádraží. Teď momentálně jsme na druhém nástupišti. A kam pravděpodobně přijedete, když pojedete tímhle směrem od Prahy, směrem na Ostravu, Žilinu a podobně, a nebo zase z téhle strany právě od Ostravy, ale také od Přerova, to znamená od Brna, tímhle směrem, buď to na Prahu, ale taky na Zábřeh na Moravě, Šumperk, Jeseník. No a protože tady jsou dva podchody a je toho tady trošku víc na nádraží, tak to přepnu na druhou kameru a pojďme se podívat, ať se trošku zorientujete v Olomouc hlavní nádraží. Jak jsem řekl, nacházíme se na druhém nástupišti. Omlouvám se, ale prostě ten rozhlas tady huláká a hulákat bude, jsme na nádraží. Takže tímhle směrem přijíždí vlaky od Prahy a také od Šumperka, Zábřeha na Moravě. A tímhle směrem odjíždí směrem na Žilinu, Košice, ale také Valašské Meziříčí, Vsetín, nebo i dokonce Brno a Prostějov a Přerov. No a teď v tuhle chvíli se nacházíme někde na úrovni 9. vozu směrem od Prahy, jo? To znamená konec vlaku, když má 9 vagónů. Tady vidíte, že to nástupiště ještě jakoby nekončí, takže nějaký 10., 11., možná 12 vagónů se tady vleze. No a proč vám ukazuju tenhle konec, je ten důvod, že teď vám ukážu, kudy se musíte vydat, abyste se dostali případně s kočárkem nebo nějakým invalidním vozíkem. A abyste věděli, že když máte kočárek nebo invalidní vozík, tak v žádném případě, pokud jedete od Prahy, nesedejte do zadní části vlaku, ale vždycky co nejdál nebo nejblíž za lokomotivu. Jo? Protože pokud to uděláte obráceně, tak přesně tuhle tu trasu, kterou teď jdeme, jo, budete muset jít pěšky anebo proplítat se tady mezi lidma s vozíkem či kočárkem. A ono to není úplně příjemný, když tady nastupuje hromada lidí, jo, a snažit se jim vyhýbat a podobně. No, teď se dostáváme k prvnímu podchodu. Docela dobrý je tady jedna vychytávka, že jedna část má klasické schody, kde tím pádem si lidi sami určují, kudy jdou nahoru, kudy jdou dolů a krásně se vyhnou, protože prostě nikdo nechce do někoho narazit. No, jinak tady je nádražní budova. A s tím, že tenhle ten podchod má druhou část a to jsou jezdící schody, který téměř vždy fungujou, i když pár kradů se stalo, že nejeli. Každopádně do tohohle podchodu nejdem, protože jak vidíte, tak buď schody, anebo eskalátory jsou na houby, protože ani s kočárem, ani invalidním vozíkem se tam nedostanete. S tím invalidním vozíkem dokonce ani ne na šířku. Takže pokračujeme dál až na druhý konec nádraží. Jo, a jinak máme nějakých 10 hodin dopoledne, takže jako moc lidí tu není, ale třeba v takových 6 večer nebo v 7, jo, kdy odjíždí jedny z posledních vlaků, tak to je docela hodně tady naplněný. Hele, vlak and roll, youtubeři, já mezi nima nejsem. No, jinak tady potom je cedule s odjezdama a příjezdama, což, jak můžeme vidět, je až na tomhle konci. A na druhé straně by mělo být a je řazení vlaku, jo? Takže pokud to nemáte v mobilu, tak si tady aspoň můžete prohlídnout řazení všech vlaků vyšší třídy. No a konečně jsme na konci. Opět je tady možnost po schodech, docela takových tenkých schodech, jo, a koukám, že nám tady přijíždí nějaký vlak, takže tady bude trošku rušno, takže chvilku vydržíme.
Tak. A koukám, že dokonce má nějaký prázdný vagóny. No a jdeme se podívat do výtahu, jak vypadá výtah. A říkám na rovinu, nic moc. Je slabý slovo. Jo, toto je prostě hrůza. Hrůza všech hrůz. A za tohle se opravdu stydím. Jo, tady dáte minus jedna, jakože chcete jít do sklepa. Hele, ty nápisy, to svinstvo tady. Jako, naštěstí už to není jak kdysi, že to tady smrdilo. A jakože docela hodně. Jo, je tady ta židlička, ale prostě jako vidíte to sami, jo. To je prostě, to je hnus a opravdu toto není vůbec ani trošičku reprezentativní. No a jsme v podchodu, co je obstojný, tak tady jsou cedule s odjezdama, jo. Co bych ještě uvítal jako pro blbý, když tady nevidíme, tak který je třetí, čtvrtý, pátý nástupiště, kterým směrem, ale tak snad to každej pochopí. Takže 3, 4 a 5, případně část směr Hodolany, což se může hodit, když pojedete do té z Bohemie. No a tady tudy už pokračujeme. Jinak, jak je tady cedulka první nástupiště, tak ono na to první nástupiště se dá jít tady tudy, což je průchod mezi těma dvěma podchodama a tudy se dostaneme vlastně na ten hlavní podchod, který vede přímo do budovy. A jinak aspoň, že tady už konečně jsou i cedule. Dřív to tady nebylo. No a tady je vlastně nástupiště 1. Aha, nic nevidíte, pardon. 1 a 1A, což tady je jednička nalevo. A 1A, to jsou nějaký ty příměstský vlaky směr, jestli se nepletu, Prostějov nebo někam. Jo, jinak má to tady trošku i systém nějaký, takže z té jedničky právě jezdí vlaky směr. Jestli se nepletu, můžeme se podívat, jestli něco jede z jedničky. Ne, nejede, ale většinou je to Šumperk, Prostějov, Brno. Jo, občas tam dají nějaký vlak jiného typu. No a tady vidíme, že dvojka, trojka, to jsou právě ty vlaky Praha, Ostrava a podobně. Čtverka je Nezamyslice, Brodek, Přerov, ano, 15 minut, hezký. Jo, tam to jezdí právě na ten Přerov a podobně. No a ze zadu z toho úplně posledního nástupiště tady teď momentálně není nic. Je tady Ostrava, Střed, Moravský, Beroun, ano, to je taková okružní jízda, která vlastně jede směr, ano, Bruntál, Krnov, jo, Opava, Ostrava. Což je super, když se podíváte na vlak, že jede do Ostravy, nasednete a říkáte si super, a jsem za hodinku v Ostravě. Hm? A on tam jede nějaký 2 hodiny a něco, protože jede prostě oklikou přes Bruntál. Jo? No a tímhletím směrem bychom se dostali ven k RCO, neboli tomu věžáku a na to náměstíčko, který je vlastně před nádražím a tam se za chvíli půjdeme podívat a teď se ještě mrkneme tady do toho podchodu. Tak, jsme na konci tunelu a tady je první schody, které vedou směrem do haly. To je takovej ten zadní vchod, jo, kdy vlastně hned tady po levé straně je pizzerka a lékárna a nějaký bankomat. No a nebo můžeme pokračovat ještě kousíček dál. Hele, to světlo mě fakt blbne, s tím budu muset něco udělat. Jo, prostě... nevím, co s tím telefonem je. Něco se podělalo a já vůbec netuším, co se podělalo. Každopádně blbne to. No a tady už jsme v tom hlavním podchodu, který má jenom ty schody. Tady právě můžeme vidět směr Hodolany, to, co jsem říkal, jo, a nástupiště 1, případně východ. Jako správně by tady měl být vchod směrem dolů, proto taky jsou tady dvoje schody dolů, což dává logiku, protože jejich logika uvažování je, víc lidí potřebuje jet na vlak, aby jim neujel, než těch, kteří už přijeli a prostě jdou do města. Nechápu jednu věc, mohli udělat jedny schody nahoru, druhý dolů a ty prostřední mohli nechat volný, jo, a mohli se lidi rozhodnout,
když tady bude velký dav lidí, kteří stojí frontu. Ono se to nezdá, ale někdy ta fronta je až tady v těchto místech, jo, a je tady fronta třeba po dvou, po třech lidech na šířku, když tady přijedou čtyři vlaky. Jo, takže tady jako, když potom mají puštěný jedny schody nahoru, tak dvoje poloprázdný jsou dolů a nahoru se to cpe. Jo, takže tady jsou ty nástupiště. No a tady ještě je další cedule, jo, kde zase jsou ty odjezdy přehledně udělaný, takže jako v pohodě. Ještě co bych důležitá informace, vzadu poslední podchod číslo 5, což jsou vlaky směr Hlubočky, někdy myslím i Uničov, Štemberk a podobně, tam nejsou jezdící schody, jo? Takže pokud máte problémy s nohama a nechcete jít po schodech, tak bohužel na pátý nástupiště se nedostanete jezdícíma schodama, musíte dojít až na druhou stranu k výtahu a následně výtahem se svezete nahoru. Tak, a my už jdeme na vrch. Jako jo, je to pohodlný ty schody, neříkám, že ne. Ale, no a teď jsme v hale, tak se tady trošku rozhlídneme. Tak, přišli jsme tady z podchodu. Nad náma jsou cedule s odjezdama a příjezdama, jo, takže taky v pohodě přehledný. A s tím, že tady jsou docela dobře přehledný tabule, jo, čekárna, záchod, směnárna, informace, hele, fakt jako tohle to je v pohodě, jo, tady je nějaký občerstvení, myslím si, že tam je cukrárna a možná tam jsou i nějaký, jo, špaldovi, cosi, nějaký zdravý věci. Jo, tady je krásně přehledný, co kde je nahoře, jo, kadeřnictví, tabák, mlsání. Hele, nevidím, jestli jsou tady, ale myslím si, že nahoře by měly být i květiny. Pak tady je nějaký ty boxy na zaparkování, případně zavazadel. Jako toto, hele, jo, prostě nádraží vypadá v celku dobře, ale toto prostě, já nevím, jako, že to nemůže někdo vyčistit. Jo, nějaký okýnko s rychlým občerstvením, jinak tady prodávají vějíře. Jo, takže když vám je horko za pár korun, já nevím, kolik to stojí, já nevím, 50 korun, 30 korun, prostě vějíř a můžete se obývat. Jo, čerstvý ovoce, takže taky úplně v pohodě. Jo, na rozdíl od nějakých balených, já nevím, svinstev, tak tady to máte vždycky krásně čerstvý a tohle je úplně suprová věc. Hromady všelijakých oříšků a všeho možného, takže to je taková dobrá věc, když třeba přijedete a chcete někomu koupit dárek, nějaký to mlsání, tak tady je toho jakože opravdu hodně. No a občerstvení, výtah směrem nahoru k těm obchodům a tamhle v rohu jsou záchody, jo, a ještě se podíváme jednu věc. Nelogicky, tady je cedule záchody, což je úplná hovadina, protože tady záchody nejsou, protože tady je občerstvení, a tam je restaurace, kde mají výbornou pizzu a ty záchody jsou až tam. Jo, takže nepochopím, kdo tu ceduli dal sem. A už několikrát na to upozorňovalo x lidí, včetně tady myslím z prodejny na to upozorňovali a z restaurace. Prostě no, místo, aby byla cedule WC tam vzadu, jasně viditelná, tak je prostě tady, nelogicky. No, co už. A teď jdem na druhou stranu. Takže tady jsou schody, tamhle jsme teď byli na téhle straně a tady jsou okýnka RegioJetu, Leo Expressu a dopravní podnik s MHD jízdenkama, který ovšem si můžete koupit i tady v tom žlutým automatu, no a tady už jsou potom České dráhy, tamhle někde je nějaká směnárna a mezinárodní pokladna, jo, jinak vidíte, že tady je bankomatů v celku dost, jo, moneta, tamhle je nějaká spořitelná, co mám já radost, tak je tady Airbank, bezkontaktní, protože jsem byl já ten, který jim psal xkrát, že chci vrátit peníze, poplatek za výběr v cizím bankomatu, protože si myslím, že na vlakovém nádraží v tak velkém uzlu, jako je Olomouc, by měl prostě dobrá banka mít svůj bankomat. Takže to vyslyšeli, jo? Nějaké občerstvení a příchod na první nástupiště. No a tady už x okýnek s informacema. Co je ještě další praktická věc,
když chcete informace, nemusíte stát tamhle v těch hromadě okýnek, které jsou jakoby pokladny, ale můžete jít rovnou sem. A tady je potom ČD Lounge, nebo jak se to správně čte, takže když máte inkartu z toho business nebo místenku, tak si přijdete tady k paní a ona vás pustí sem do tohohle místa, kde je krásný prostředí, čisto, cedule odjezdový, všechno, jo, další nějaké občerstvení. No a tady je prostě taková úplně klasická čekárna. Nic moc, ale prostě jako dá se tady přežít. No a jak už jsem říkal, pizzerka a Dr. Max. No, odpadkových košů hromady. Hele, já nechápu, proč tohle nedokážou uklidit. Tady ty grafity, to je hnus. No a jsme už kde? Před nádražím. Jo, jinak tady je teda ještě taky jeden vchod do lékárny i zvenku. Tak, a jdem se podívat na zastávky, které jsou tady taky, je tady hromadu a v některých ohledech trošku i zmatené. Tady jsme přišli tím zadním východem, jo, jinak tady všude posedávají hromady bezdomovců, kteří tady žebrají a otravujou. Jo, tady se kolikrát válijou bezdomovci, je to hrůza, takže nedoporučuju vycházet tímhletím zadním východem, pokud tady jste třeba s dětskama, tak určitě běžte tady hlavním východem z haly, jo, protože tady přece jenom jako občas tady nějakýho toho žebráka a otravu potkáte, ale s těma dětskama prostě se nemusíte bát, protože tady opravdu už jako je v celku větší provoz a občas to tady i ostraha hlídá a pálkuje ty lidi pryč. Nehledě na to, že odtud se dostanete na místo, které je potřeba. Hlavně je potřeba se rozhlídnout, jo, tramvaje tady jezdí z jedné strany, z druhé strany, autobusy, ale my jdeme úplně rovně přímo z nádraží a to, co vidíte před náma, je cedule s odjezdama všech, téměř všech linek autobusů, tramvají a metro tady nemáme, no. Jo, a velice praktická věc je tady tenhle ten plánek. Hele, on jako v tom slunci není úplně nejlíp vidět. Co každopádně se vám bude hodit je tohle. Jo, přímo ty čísla a linky autobusů. Já vám to zkusím zoomnout. Teda zoomnout. Stopnout. Jo. Zase platí, kdo chce, tak si to prostě pauzne. Já možná někdy se tady stavím, až nebude svítit slunko a uvidím na displeji a uvidím, co natáčím, jo? Protože teď v tuhle chvíli já natáčím tak nějak naslepo. Tak, a teď se pojďme podívat na ten plánek a projít si ho i reálně. Tak, nacházíme se tady u toho Ička. Nástupiště H máme hned vedle sebe. Nástupiště G je tady. Mimochodem, dřív tam bývaly v celku dobrý hamburgery, teď tam jsou dobré kebaby. Za 50 korun v nějakým tom kurdském chlebu. Hele, jako dobře se toho člověk nají, je to teplý jídlo, v pohodě. No a tady je Cčko, Dčko a Ačko. Takže Cčko, Dčko a tady jsou ty tramvaje. Co ale je hodně, hodně nepříjemný, tak je nástupiště O, P a MN. A my se teď na nástupiště půjdeme podívat. Takže vezmeme to první tímhle směrem na nástupiště O a P, což tady můžete vidět, je směr Štemberg, Bruntál, Rymařov, Opava, Krnov. Bruntál jsem říkal, Opavu taky. A případně Velká Bystřice, Hlubočky a Tršice prostě. A vzhledem tomu, že je horko, tak asi tam nepůjdeme až úplně dozadu, ale aspoň tady někde se přiblížím a ukážu vám. Ono je to totiž jakože v celku dost daleko. Takže určitě, když jedete některý z těch směrů, tak počítejte s tím, že potřebujete asi tak nějakých 5 minutek na to se tam dostat. Tak, a já vám to zkusím zazoomovat, jestli to půjde. A tamhle vzadu vidíte stát nějaký lidi. A to je právě ta zastávka, kterou možná můžete trošku vidět. Teď kolem ní projíždí ten nákladák. No a druhá zastávka je tady, jakoby tímhle směrem. Jo,
kde projíždí zase ten druhý nákladák sem. No prostě je to docela dost daleko. A úplně stejně daleko, ne-li ještě dál, je ty další dvě. Jak jsem říkal, C-čko, to je například směr Kmochova, Tabulový vrch, jo, což je jedna z nejfrekventovanějších tras. Jo. Tady, jak jsem říkal, je to dobré občerstvení. Semka zase je druhý frekventovaný směr, a to je směr Holice, což je vlastně průmyslová zóna. Takže jestli tam pojedete něco vyřizovat do nějaké fabriky, tak pojedete pravděpodobně odsud. No a tady, jak vidíte, ty davy lidí, jakože jich je tady dost, tak to je asi nejfrekventovanější turistická zastávka D, směr Svatý Kopeček u Olomouce. Jo, tam je zoologická, je tam ona Bazilika Minor, takže tamhle všichni ti lidi nejspíš chvátají tím směrem. Jo, tady vidíme 19 směr Tabulový vrch. A autobus číslo 11 a 111 přijíždí právě na to Dčko. 111 je expresní autobus, který má hodně málo zastávek. A autobus číslo 11 je klasický. No a my pokračujeme kousek, ještě vám ukážu, kudy se dostanete na to Mko a Nko, což je například směr Frýdek Místek, Valašský Meziříčí a podobně, pokud jedete autobusem. Tak, teď jste mohli vidět tam vzadu, jak vyjel autobus, a tamhle vzadu, právě jak ten autobus vyjel, já vám to zkusím trošku nazumovat, jestli se to podaří, jak stojí ty autobusy. Tak tam vzadu je to nástupiště M a N, tady, někde v těchto prostorech. Jo, takže opět, pokud jedete například na Frýdek Místek, jo, z Ostravy, teda kecám z Prahy, a vystoupíte tady, nikoli v Ostravě, tak musíte dojít tamhle ten dlouhatánský kus. Jo, sami to vidíte, není to kousek. De facto ta přijíždějící tramvaj, kterou můžete vidět, jo, tak teď v tuto chvíli míjí autobusovou zastávku, kam vlastně půjdete. Takže jako, no, není to zrovna po ruce, ale co už. Jinak tady je ještě potom nějaký přednádraží, nějaký bistro. No a to je tak asi všechno z toho nádraží. Takže, jo, a tady je vlastně ten druhý východ z toho podchodu. A já už jdu někam do stínu, kde se s vámi budu moct rozloučit. Nenechám se přejet autobusem. Jo, tady například vidíte Olomouc Brno, jo, Arriva Express, který míří tamhle někam dozadu, kde potom můžete nastoupit na autobus. Tak, výborně, prošli jsme to, OK. A teď už jenom najít nějaký stín. No a jsme před nádražím, před RCOčkem, a tady je ona zmiňovaná hrající fontána, která vždycky v celou hraje. Tak, tam slyším nějaký zbíječky, takže jdu někam sem do stínu, abych se s váma rozloučil. Já vám děkuju, že jste dokoukali až sem. Jak vidíte, jsem před RCOčkem, za mnou je nádraží, zadní podchod. Prošli jsme si z druhého nástupiště, odkud se přijíždí vlaky od Prahy a od Ostravy nejčastěji, ono taky i z třetího někdy. Mrkli jsme se, kde jsou nějaké ty obchůdky. V podstatě jediný, co bych tady vytkl Olomouci, je to mé rodné město, takže moc kritizovat se mi ho nechce, ale ty výtahy v tom hodolanském podchodu, to je prostě humus. Jako to prostě Olomouc je jedno z nejfrekventovanějších míst, je to jeden z hlavních uzlů, kde se spojují vlaky, které jedou od Brna, jo, a vlaky, které jedou od Ostravy, všechno směr Praha. A prostě takovýhle hnusný, odporný výtahy tady, to je hnus. A stejně tak vedle těch boxů na zavazadla, jo, ty dveře pografitované, nebo u toho zadního východu, to je taky hnus. No a stejně tak povalující se bezdomovci kolikrát, nebo případně nějací pobudové, kteří tam posedávají někde tamhle
po těch lavičkách nalevo od toho zadního vchodu a případně žebrají, to taky není úplně ideální. Čas od času tady bývají jeden, dva pánové, kteří hrajou na kytary, zpívají, jo, dokonce když jim tam hodíte 5-10 korun, tak se zeptají, co chcete zahrát, jakou písničku, jo, OK, tohle je suprovej způsob žebrání, protože to je, jo, něco prostě nabízej, takže takovýmhle lidem já klidně dám i 20, ale těm, z kterých táhne chlazné. No, takže jsme to celý prošli, mrkli jsme se tamhle úplně vzadu, směr Senimo, jo, je vlastně nástupiště, který jede, už jsem zapomněl, myslím, že na Štemberg, jo, tady za RCOčkem další velký kus jsou zase nástupiště, které jedou směrem na všude možně, například Frýdek Místek, jo, takže tady jako fakt to je kus a i ta cesta tady není úplně pohodlná, jako není to přímo, že by tam vedl nějaký pohodlný chodník, není to značený nijak přehledně. Většinou je to tak, že když přijedete třeba RegioJetem a přesedáte na autobus do Frýdku Místku, tak oni vám to tak nějak vysvětlí. Ale mělo by to být značený, je to hnusně, blbě značený, v podstatě není to značený. Jo? Takže tady jsme před nádražím a tady za mnou je ulička, do které když se dáte, tak projdete k Kauflandu, což je nejbližší a největší obchodák, vlastně nejbližší je tamhle tudy směr tržnice, což bude další trasa po takzvané envelopě neboli třída kosmonautů až k tržnici a k čemu? K výstavišti Flora, protože Flora, veletrh, Květin je neodmyslitelně spjat s Olomoucem a myslím si, že byste mohli určitě chtít třeba tady zajet podívat na Floru, takže ta trasa se vám bude určitě hodit. Kdybyste nechtěli jet tramvají, tak můžete jít pěšky. Takže se na to mrkneme a ještě jednou před nádraží a RCOčko.